Oh-oh. Oh no. Ty jo, to je přece pálivé chili. Moni, ty máš alespoň štěstí s velikostí. Není co dělat. Tuto ohnivou směs budeme muset vypít. To je žavá výzva dneska. Dokonce se mi rozpálila i hlava. A teď já. To je strašně ostré. Honem, naléhavě, potřebuji protijet. Mléko je fajn. Teď už je to lepší. Holky, možná, že to zvládnete beze mě? Ne, ne, Lily. Nepij svůj drink. Zavolejte hasiče. Aha. Neboj se, Lily. Můžeme se obejít i bez nich. Děkuji. To jsou extrémní výkyvy teplot. Takové malé hubabuba. To není fér. Nůžky rozhodně potřebovat nebudu. Ale žvíkačka je i tak vynikající. A krásně se mi vejde do pusy. Už vidím, jaká obrovská kula se vyklube z mého hubabuba. Nůžky jsou velmi praktické. O, skvěle. Aha. Lily, pojď, dám ti ještě. Co se děje? Vypadá to, že skoro bouchnu. Oh my god! Bombastická žvejka. Pojď ke mně, má malička. Co? Ne, říkala jsem ke mně. Okay, here we go. A, tady jsi. Oh, no. Gotcha. Ahoj, holky. Teď kousek odšmikneme. Evidentně byl moc velký. To je lepší. Jak výborné. Moniko, kam letíš? Kolo ještě neskončilo. A co s tím máme dělat? Myslím, že už vím. Ach ano, marmeláda. Stačí jen trochu zvětšit velikost. To je lepší. Jen se podívejte, jedlá maska na obličej. Nyní, když jsem se stala ještě krásnější, můžu se posilnit. Praktické a vynikající. Zajímalo by mě, co mám já. Něco dost těžkého. What? Nebojte se, jsem v pohodě. Tomu teda říkám velikost.
Je čas si dát marmeládový koktejl. Velmi osvěžující. A tohle je na desert. Pozor, všichni se připravte. Marmeládový ohňostroj. Myslím, že si to zasloužím. To je výborné. Nemůžu se nabažit. Zbohem, dieto. No proč mám zase nejmenší porci? A já mám největší štěstí ze všech. A medu mám taky hrozně málo. Ale je to výborné. Teď to zkusím já. Přidáme med. Jak je to sladoučké? Budu si oblizat ty prsty. Dej bacha, aby si se neukousla. Ještě zbývá tolik medu. Sním ještě do poslední kapky. Vypadá to, že jsem se asi trochu ušpinila. Minutku. Tak je to lepší? Moment. Teď vypadám úžasně. A teď se trochu posilním já. Lily, pomůžeš mi? S radostí, Moni. Otevři pusu. O, tak je to mnohem chutnější. Díky, Lily. Co pak to tu máme? Čokoládový diamant. Mám nápad. Teď se podíváme znovu. O ne, to byl špatný nápad. Tak výborné. Yes! Okay. Teď já. Yes! Come on! Wow! Lahodná. I love you. Myslím, že mi chybí nějaké šperky. Je to lepší? A jíst můžete kdykoliv. Myslím, že vy máte čokolády až moc. Musíme nastolit spravedlnost. Zmizel můj diamant. Nenechám nikoho, aby mi kradl moji čokoládu. Vrať se na místo, Lily. Oh, no.
Prostě mi ta je v ústech. O, to jsou nuggetky. A zase mám největší smůlu na porci. Myslím, že s omáčkou by to bylo ještě lepší. Měla jsem pravdu. Lahodné. Zkusíme to. Zkus to s omáčkou, Moni. S radostí. Aha. Jak chutné. Můžu ještě? Jasně, Moni, pro tebe cokoliv. Na mě žádná omáčka nezbyla? Máme dost omáčky pro všechny. Vypadá to, že se to docela přehnalo, Lily. Ale i tak je to výborné. Ta má prostě brutální apetit. Doufám, že i nás nesní. Nesnáší modrý plesnivý sýr. Nemůžu kolem němu dýchat. To je tak nechutné. S tím musím něco udělat. Ten sýr je tak protivný. Stejně ho budeme muset sníst. Fuj, jak odporné. Nechci ho jíst. To je nechutný. A ještě ke všemu strašně smrdí. Z toho smradu se mi točí hlava. Kousek zkusím. Prej kousek. Zdá se, že ten sýr dovedl Mary k šílenství. A stala se z ní myš. Tady budeme potřebovat pomoc skutečného dravce. A to je všechno? Takhle malou kousek jsem ještě nikdy neviděla. Já jsem měla mnohem větší štěstí. Větší? Podívejte se, jaký já mám štěstí. Takový sud jsem ještě nikdy neviděla. Ale začíná ten, kdo má tu nejmenší kolu. Takže Mary, začni první. Snadno. Zbývá ještě nějak otevřít tu malou lahvičku. Ale jak? Ani zuby mi nepomáhají. Ale já tě dostanu. Otevři se! Hned! Tu máš! Tadam! Říkala jsem, že ji dostanu.
Je vynikající. Škoda, že jí bylo tak málo. Emo, teď ty, ochutnávej kolu. Hurá! Na rozdíl od Mary, nemám se te vydáním koli žádný problém. To je dobrota. To je moje nejoblíbenější limča. Mimochodem, proč si ji neudělat ještě lepší? Do kole můžu třeba dát trochu medu. Super. Určitě to bude moc dobrý. Hotovo. Teď už jen stačí všechno promíchat. Myslím, že to stačí. A jasně, že kolu nemůžete pít teplou. Musí se nechat hezky ochladit. Hotovo. Teď už ji může vypít. A nebo spíš sníst. Koukejte. Tyjo, to je želez příchutí koly. Jo, a to vše díky medu a ochlazení. Jsem naprosto nadšená. Nejradši bych to zhotla celé najednou. Jak se to hezky táhne. Tohle asi musí být fakt dobrý. Jo. Ach jo, kvůli tomu medu jsem přilepla ruka klávy. Pomůžete mi, holky? Ne, nechcem se ušpinit. Tak to budu muset použít stůl. Hotovo. A co dělat s rukou? No je to jen jedna možnost. No co, teď je se na mě, abych vypila kolu. Dokonce mám pro tenhle důležitý okamžik nachystané brčko. Dobrý, co holky? Ale ne, nemůžu se jen tak utopit. Ach jo, tak tu kolu určitě nevypiju. Ještě, že mám s sebou spoustu brček. A klidně bych si z nich mohla udělat jedno dlouhé brčko. Emo, navrhuji, abychom si půjčili jí nápad. A kolu. Co to je? Tak holky, nestydíte se za sebe? Co pak vás jako malé naučilo, že se nemají brát cizí věci? Ty jsi taková koma. Musíme jí dát lekci. Souhlasím. Ještě, že mám usvědčky mentosky. To bude koukat. Hotovo. Teď to bude. A kolová fontána. Teď jsem celá ulepená. To je hrozný. A nemá vůbec nic k pítí. I když, holky, musím přiznat, že to fakt bylo vtipný. Jo, tímhle se rozhodně nenajím. Kate, to jsou palivé nudle. Takže se raduj. A já mám fakt smůlu. Ty? Viděla jsi vůbec ten balík, co mám já? Ještě, že Kate teďka začíná. No dobrá, já se nebojím. Tyhle nudle rozhodně zvládnu. Hlavně, když jich mám tak málo. A to tak pálí. A holky, čeká vás něco fakt strašného. Jo, to není dobrý. Emo, vůbec si to nezávidím. Čím dřív tuhle časenou bombu sním, tím líp. A budu od toho mít pokoj. Tak. No, zatím to docela jde. Není to tak hrozný. Ojoj. Už asi vím, co Kate měla na mysli. To pálí.
Tyjo, tolik ohně jsem už dlouho neviděla. No, teď už je to mnohem lepší. Voda pomohla. Mary, nech toho s tím kecáním. Je čas jíst nudličky. Ne, já to nezvládnu. Nemůžu. Ale vyzkouším to. Dejte si pozor, nudle. Mary vám ukáže, kde je tady šéf. Holky, začíná by mít špatně. Emo, dones vodu. Jsme kamarádky a kámošky se nenechají ve štychu. Pojď, společně Mary pomůžeme. Mary, jdeme ti na pomoc. Díky. To už je mnohem lepší. Můžu jít dál. Ale buďte připravené. Jo. Mary, ty se nás vždycky můžeš spoléhnout. Souhlasím. No jo, nekecejte, dejte mi vodu. Ojoj, myslím, že nám voda došla. Ach ne, zrovna teď, ne, pomoc! Tyjo. Holky, za ty vlasy se omlouvám. Promiňte, neudělala jsem to schválně. Au, pichlavý kaktus. Pichlavý a strašně velký. Že máš velký? Nesmysl. To jsi ještě neviděl ten můj. Při pohledu na něj se mi chce omlít. Uklidni se, to bude v pohodě. Jo, Mary, na to by se tomu sesvědčíme. Začínáš jako první. Mám jeden nápad. Proč prosit ten kaktus nezbavit všech bodlinek? Tak mi určitě neublíží. Jdeme to, co? Fuj. Chutná nic moc. Ale nápad s penzetou byl fakt perfektní. Vůbec jsem se nepopíchala. Emo, teď ty. Dobrá. Já se zbavím těch bodlin. Ale udělám to mnohem elegantnějším způsobem. Hotovo. Emo, ty jsi opravdu i ninja. Bravo. Děkuju, hodně jsem se snažila. Ale dost řečí, je čas jíst. Ach ne. To je hnus. S tím se neporadí ani ninja. Hnus. Ale stejně ho musí sníst. Kdo vymyslel ty hloupá pravidla? Fuj. Ble. Ne, už to mám dost. Tohle je ten největší hnus, jaký jsem za poslední dobu ochutnala. Kate, no, zbýváš ty. Proč mi to děláte? Myslím, že půjdu Marynou cestou. Všechny bodliny prostě vytáhám pinzetou. Mám lepší a rychlejší nápad. Kate, vezme si pilu. Pilu? Ne, stejně jak se používá. S pinzetou je to naopak snadný. Emo, je to jasný. Zrychlovat nehodla. No, takhle to všechno bylo. Ježiš, ona ještě neskončila. Kate, no co, už to máš? Už mě nebaví čekat. Nefňukejte, už zbývá jen trochu. A je to. Kaktus je hotový. No, všechny už usnuli. Dobrá, budu muset ochutnat ten kaktus bez nich. Ale voní docela pěkně. Fuj. Jo, holky měly pravdu. Ten kaktus chutná fakt odporně.
Ale protože všichni spí, nikdo nepozná, že jsem ho vyhodila. To je jisté. A co se to stalo? A to jsem byla já. Jsem tak znechucená, že jsem dokonce a mám schodila květináč. Chudá Kate. Jojo. Skvělý, miluji Nutellu. Zvlášť, když jí je tolik. Wow. Já jí mám stejně nejvíc. To teda jo. Ale Kate začíná. Jdi do toho. Na ochutnávání Nutelly ještě brzo. Nejprve si musím udělat malé toustíčky, na které se tu Nutellu namažu. Jen se podívejte, jak je to roztomilé. Malička roztomilá kuchyňka. Chvíli počkáme. Obrátíme. A malinký toustíček je hotový. A teď namažeme Nutellou. Jen se podívejte, jak je to roztomilé. Roztomilé a dobré. Wow. Jo, jsem naprosto nadšená. Kéž bych takhle mohla mlsat celý život. Škoda, že je ta sklenička tak malá. Došla opravdu dost rychle. Mary, teď ty. Konečně. Já se můžu Nutellu vychutnat bez dalšího jídla. Ke štěstí mi stačí jen prsty. Jo, je výborná. Vlastně to není moc elegantní. Za to je to moc dobrý. A ještě tam něco je. Co? Ach jo, moje ruka. Kate, pomoz mi prosím. Uvízla mi ruka. Jo, klidně, mám tu pilu. Ne, jenom ne pilu. Emo, jsi genius. Moc ti děkuju. Je čas se sklenicí rozloučit. Stejně už ní není žádná Nutella. Emo, teď ty. Super. Jen se podívejte, kolik je tu Nutelly. To je paráda. Ale i takovou velkou sklenici zvládnu velmi rychle. Dokonce jsem si na to nachystala speciální lžíci. Jo, je fakt výborná. Vypadá to lákavě. Ach jo, i ta lžička na tu sklenici moc malá. No nic, dojím to i bez ní. Nebo spíš dopiju. Kate, a kde je tvoje elegantnost? A, Emo, měla bys jsi umít. A co? No nic, hlavně, že mi to chutná. Ostatní mě nezajímá. Střední tempo, to je dobrý začátek. Máš štěstí. A já mám největší. Ach ne. To je tabasco. Mám pocit, že nás čeká pěkně horké kolo. Páni, moje teplota stoupá. Já se bojím. Začni, Moni. OK. Ale nejprve se musím nachystat. Naliju tabasco do těchto lžiček. Nechápu, a proč? Pomůžou mi jíst pomalu. Velmi pomalu. Teplota pomalu stoupá. Je mi čím dál víc horko. Chudáček. Já hořím.
aplikujme studené stejky. Děkuju, už se cítím mnohem líp. Tobě dík, Moni. Ty stejky se krásně propekly. Nezapomeň na své tabasco, Kate. Nemusela jste mi to připomínat, kamarádky. Myslím, že tady se teď něco stane. Hotovo, mám to. Teď už jen zbývá nevybouchnout. To nevyšlo. Ale za to teďka máme modní účesy. Budu se muset lajdat. A já vám konečně ukážu, co je to super dechlost. To jsou krásné bonbonky. Holky, nespěchejte. Vše smícháme. Wow, to dopadlo skvěle. Budu první, kdo je ochutná. Jsou lahodný. No tak, urvi se. Já se jen tak nezdám. O, bouchla jsem se. A za to je můžu dojíst. Výborně. Teď ty, Kate. Jsem ready ochutnat. Moni, máš pravdu, jsou vynikající. Navrhuji se zabavit, abych to neusnula. Přidáme jí tam něco dobrého. To je tak kyselé. Nutně si musí plachnout pusu. Zatímco to děláš, já si dám svačinku. Sledujte čas. Budu jíst ty bonbony 10x rychleji než vy. Kam jdeš, Mary? Nemůžu toho nechat v půli cesty. Ale vypadá to, že budu muset. Bonbonový déšť, pecka. Dopadlo to skvěle. Vidím, že mám zase štěstí. Ojana. Čínské nudle. Miluji tohle jídlo. Uvidíme, jak to budeš jíst s jednou hůlkou. Zvláštní, proč je to jenom jedna? I když jsem se jistá, že to zvládnu i tak. Kolik jsem toho nabrala? Povedlo se. Už se dusím slinami. Hotovo. Můj tak. Vynikající. Navíc mám už hlad. Co se stalo s mými hůlkami? Radujete se brzy. Já to zvládnu. Obávám se, že na tohle budeme muset čekat dlouho. No tak, chyť se. Jaké ubohé pokusy. Cokoliv je lepší než nic. Báječný. Připravte se uvidět super výkon. S těmi nudlemi skončím za pár sekund. Pojďme na to. Páni, jako mnohoruký Buddha. Hotovo. Nějak se mi motá hlava. Tak teď já mám teda smůlu. Konečně můžu všechno rychle sníst. Wow, kyselý hadi. Pojďte ke mně.
Podívejte se, jak se nose dá vymotat. Je tak snadné ho jíst? Jsem potěšená. Brrr. To je pravá láska. Hotovo, teď vy? Jak říkáš? Je jahodový, super. A kyselý? Kdy to konečně skončí? Budeme muset urychlit proces. Výborně. Šlo ti to skvěle, Moni. Pokusím se tvůj úspěch zopakovat. No, jdu na to. To je teda rychlost. Roky tréninku se mě udělali skutečného profíka. Jej, málem jsem založila oheň. Hurá, konečně velká rychlost. A Mary a já jsme želvy. Dvojité štěstí, sladké tubičky. No pojďme zjistit, jak chutnají. Páni, a je v nich náplň. Dám jí do šálku. A teď si to můžu užít naplno. Skvělý nápad. To bylo skvělé. Teď ty. Teď si to pořádně užiju. Mám taky docela dobrý nápad, jak je sníst. Do každé tubičky dám brčko. Tohle je prostě skvělé. Z tohohle kola mám velkou radost. Obávám se, že vás neporazím, holky, ale zkusím to. Nějak se to vleče. Můžem si chvíli pospat. Kapku, ještě kapičku. Nemám kam spěchat. Budeme muset zasáhnout. Dáme jí tam tabasko a proces se okamžitě urychlí. Další tubička. Teď bude show. Hořím! Zase jsem měla štěstí. Nemůžu říct, že bych z toho byla nadšená. Já to nadšení také nezdílím. Sladké gely! Můj je modrý. A můj zelený. Jsem si jistá, že je nejlepší. Přesně tak. Jazyk se zase spolknu, jak je to dobré. Škoda, že to tak brzy skončilo. Ještě, že já s to potěšením můžu prodloužit. To je krásná spirála. Děkuju, snažila jsem se. To byl hot. No, začnu. Ten gel mě dostal do trancu. Hej, Kate, pamatuj se. Dobrá, pomůžu ti. Nic si nepamatuju. Ten gel na mém obličeji je takhle hodný. Teď ty, Moni. Gel vím do poslední kapky. A k tomu mi pomůže kolíček na prádlo. Koukejte se. A ten je sladoučký. Mazec. Podle mě se vše povedlo na jedničku.
Že jsem genius, holky. Nepochybně. Že by se na mě konečně usmálo štěstí? Wow. I na mě? A na mě ne. Vypadá to, že tady máme všichni smůlu. Nesnáším smradlavý sír. Je mi špatně, když se na něj podívám. A ten smrad je ještě horší. Ale stejně to zkusím. Není to tak špatné, jak jsem si myslela. Jak těžké to bylo. Musím si osvěžit dech. To je lepší. Vlastně ani moc ne. Vím, jak můžu zlepšit chuť toho síra. Jedna hubky. To je geniální. Souhlas. Ale stejně to je hnus. A nedá se nic dělat. Budu muset sníst všechny. To je to nejhnusnější jídlo, jaké jsem kdy jedla. Tyjo, jaký to skolilo. Teď se opravdu bojím ho ochutnat. Zkusím tu chuť síra přebít medem. Uvidíme, jestli můj plán vyjde. O, ani ne. Ale jsem si jistá, že bez medu by to bylo ještě horší. Vydrž, Kate. Zvládla jsem to. Teď potřebuju hodně medu. Tak, už to je mnohem lepší. Dokázali jsme to, Mary. Jo, čínských nudlí není nikdy dost. A než je sníme, musíme se dostat karty. Podíváme se, kdo bude mít větší rychlost. Budu jíst rychle, to jsem ráda. Nechci být šnekem. Průměrná rychlost je taky perfektní. Asi začnu. Vypadají tak lákavě. Mňam, jsou vynikající. Nedávno jsem se naučila zvukami. Asi už byl na čase. Betty, narostl ti knír. Aha, to je pravda. A je to ten nejlepší knír na světě. Emo, teď ty. Tak, tohle musím do sebe hodit opravdu rychle. Přemýšlela jsem o způsobu. Budu tomu říkat bábovička. Tomuhle způsobu pojídání se teď říká bábovička Emmy. Betty, co to koukáš? Já už to skoro mám. Hotovo. A kde máš svý nudle? Ještě si nic nejedla. Já nevím, byla jsem podvedena. Nikdo tě nepodvedl. Ty jíš pomalu, proto máš nejdelší nudle. Určitě je budeš jíst ještě hodně dlouho. No a je to. Teďka Betty hodně dlouho neuvidíme. To jo. Tak kde už bude konec? Jsem si jistá, že už jsem blízko. To jo, to je dobrý. Co tady smrdí? Banán. Fuj, to vůbec není banán. Ta nudle mě dovedla ke koši. To je smrad. Je nejvyšší čas na štěvnaté a sladké melouny. Rozdejme karty. Průměrná rychlost, to mi vyhovuje. A já si tu zábavu mohu protáhnout. Přesně to jsem nechtěla jíst rychle. Nevěděla jsem, že krání melonu je tak těžký. Ale dokázala jsem to. A teď je čas na ochutnávku. Bravo, jsi šikovná.
je vynikající a tak sladký. Holky, na co čekáte? To je pravda, na co čekáme? No vidíš, mohla se rozpůlit rychleji. A abych to měla ještě další, budu jíst mělou lžičkou. Tak bude chutnat ještě líp. To je výborný. A já budu potřebovat nožík. Právě jsem přišel na skvělý způsob, jak ho sníst co nejrychleji. Nebo spíš nejíst, ale vypít. Abych svůj nápad uskutečnila, budu potřebovat mixer. Skoro to mám. Divný nápad. Doufám, že to bude fungovat. Já o sobě nepochybuju. No a na velký melon musí být stejně velká sklenice. To je tak těžký. No, teďka mám spoustu lahodné čerstvě mačkané melonové šťávičky. Holky, vidíte, já viděla, že mám skvělý nápad. Je to vynikající. Jo, a dost umazaný. Miluji čokoládový nanuky. Holky, pojďme si co nejrychleji dostat ty karty. Honem, to chci zkusit. Sakra, ten nanuk budu muset rychle spolknout. A já mám průměrnou rychlost. A já jsem pomalá. Hele, nechte mi začít jako první. Podívejte se, jak je lahodný. A je na něm tolik oříšku a čokolády. To je úžasný. Betty, necif na mě. A je svůj nanuk. A opravdu. Myslím, že použiju svůj starý plán a ten nanuk proměním ve smoothie. Až roztaje, budu ho moc lízat z talíře. Rozteknu obal a vyleju to všechno na talíř. Myslím, že to vypadá hodně lákavě. Nevím, podle mě to nevypadá tak lákavě. Ale i tak je to vynikající. Tvůj nos má taky hlad. Co jsi to udělala? I když... trochu čokolády by neodmítnul. Dobrá, holky, teď je se jde na mě. Doufám, že až ho spolknu, tak nezabrznu. Jdeme na to. Ach ne, je mi taková zima. Emo, co je to s tebou? Betty, podívej se, co se toho neší Emě. To je divný, to jsem ještě nikdy neviděla. Jej, doufám, že bude v pohodě. Já taky. Holky, tentokrát nás čekají velké dorty. To je nádhera. Koukneme se. Jo, jsem tak ráda, že mohu rychle sníst. Já jsem taky ráda. Zrovna jsem chtěla být pomalá. A já jsem hezky mezi. Holky, začínu první. Nemám kam spěchat, takže můžu jít hezky v klidu a opatrně. A jistě, že s vedličkou a nožem. Já se zblázním, to vypadá tak krásně. Mňám, a ta chuť. Já už dál nemůžu čekat. Chci ten dort sníst celý najednou. Kdo potřebuje vedličky, když máme pusu? To je tak výborný. Prostě obžerství. Bylo to rychlý a moc dobrý. Bylo teď ty. Jo, taky jsem se vysnědla. Zbývá se dočistit pusu. No a je to. Bylo je čas, aby se spustila do svýho dortu. A já si chci vychutnat každičký kousíček. To je tak dobrý.
Poslyš, Betty, pojď taky zvychutnáme jí chuť bombónku. A dortu taky. Byla se stejně nikam nežene. A kde je můj dort? Betty, to jsi byla ty? Emo? Jak jste mohli? Nám teďka co jíst. Zbyly z něj drobečky. Vystala žroutky. Druhé kolo a Emma má zase smůlu. Asi má dneska špatný den. Tak, čtvercová zmrzka, kulatý melon a trojúhelníková čili paprička. Jo, a hodně pálí. Rychle se potřebuju schladit. O, zmrzka, mňám. O, jak skvěle. Konečně jsem se zbavila od pecek. Teď už můžu normálně jíst. To je dobrota. Strašně pálí. Druhý kousek. Druhý kousek je stejně tak strašně jako ten první. Tak, zmrzka mi pomůže. O, už to je lepší. Ne, to se prostě nedá. Za co mě tak trestají? Hrozný. Zamrz mi mozek. To není možný, protože ty žádný mozek nemáš. No jo, ty si stěžuj. O, holky! Vždyť já vyhrál. I když zatím nemůžu dělat moc rychlé pohyby. To jo. A zase jsem prohrála. Další kolo a nová jídla. Tentokrát bude mít problém Andy. Lily má radost burgeru. A Emma z brambůrek. Nudle z čínské polívky bez polívky. Oj, na tom si lámu zuby. Takový šťavnatý burger. Prostě se roztéká v ústech. Oj, zdá se, že se mi zasekla čelist. Pomoc! Jo, tak to je mnohem lepší. Ty jo, co mám s tímhle dělat? A tak je to lepší? Ne, stejný. Burger, moje zlatíčko. Ještě jednu a tohle. Pojďte k mamince. A poslední. Wow, jsem šampion. Konečně, jsem šampion. Nové kolo a zatím je to vyrovnané. Dort, sušenka a cibule. Kdo je teď outsiderem, je nám asi všem jasné. Dobrota. Sušenka je prostě skvělá. Jak hrozné. A mně se tohle kolo líbí. O, mám nápad. Přidáme trochu slz Emě do úsměvu. Prostě fantastický. Jo, kámoško, opravdu fantastické. O, co to je? Lily! Já nic nevím. Vy nic nedokážete. Ještě jeden nápad. Jak jíst cibuli a neplakat. Tak. A teď se rychle pouštíme do cibule. Jo, tak. Ještě. Ze
stresu už nic nezbylo. Opět jsem vyhrál. Ty jo, proč jsem se teda tak snažila? No, já jsem taky dostala trošku tvýho trápení. Oteď vždycky budu šampionem. Radši se vzdávejte hned. Hurá! Chutné a zdravé. Začneme. Moje milované Oreo. Jak já vás miluju. Svěží ananas. To je super. Budu si užívat každý kousek. Mé miloučké sušenky, pojďte k mamince. Jak já vás zbožňuju. Rozevíráme, lížeme. Jak mám jí samotný chleba? To vůbec není dobrý. Zrychlíme. Hurá, vyhrála jsem. Tyjo, ukradla se mi můj titul. Zdá se, mi to tak nadchlo, že jsem zapomněla na rychlost. No co to je? Co se stalo? Já zapomněla, že mám alergii na ovoce. Neměla jsem tak spěchat. No ty jsi dobrá. Zapomenout na alergii. To tvoje ovoce nadělo víc škody než užitku. Další kolo. Limetky, marshmallow a mrkev. A Emma není proti. Doufám, že na mrkev nemá alergii. Limetka. Kyselá jako šťovík. Ups. Jak může někomu chutnat? Až se mi z toho protáčí čelist. Chrum, chrum, chrum. Zajímavé, proč mám tak ráda mrkvičku? Možná, že jsem potomkem zajíců? Ta limetka je nekonečná. Ještě kousek. Poslední kousíček. Už jsem skoro v cíli. Musím to zajíst okamžitě sladkým. To ani neskoušej, Lily. Annie se s nikým nedělí. Znova jsem první. Co? Jak to? Já jsem taky všechno snědla, koukej. Jenže ne úplně všechno. Měla jsi sníst i ty šlupky. Šlupky se nepočítají. Co pak to mají kamarádi pro tentokrát? Granátové jablko Lily, čokoláda Andyho a kapsička Emmy. Zdá se, že všichni jsou spokojeni. Skvělé, super kolo. To je krása. Pochoutka. Čokoláda. Čokoláda. Moje oblíbená. A jak se do něho dostat? Já prohrávám. Musím spěchat. Tak, já zrychluji. Současně. Jo, současně. Remíza. No a Lily je na posledním místě. Koukej, jak se to dělá. Granátový fresh. Tak se dá nejlépe zužitkovat. Užij si to, Lily. To je vůně. A ta chuť. Díky, Andy. Je vidět, že jsou všichni šťastní. No a my pokračujeme. Sandvič, to je štígro. Já jsem akorát vyhladovila. Kolečko salámu, co může být lepší? Zajímá mě, jestli autor challenge ví, že nesnáším omeletu. Ale zdá se, že mám super nápad. Tak je to lepší. Co? To je med? Med?
Já ho mám taky. Co se stalo? Kde jsou předchozí jídla? To je pochoutka. No dobrá, zkusíme med. I když je to hodně divný. Jo, med v plástvích, to není pro mě. Dobré kolo, kamarádi jsou nadšení. Lízátko, sushi a čokoláda, co může být lepší? Wow! Jo, bitva začíná. Super kolo. Jak skvěle. A kde mám druhou hůlku? No dobrá, dám to i s jednou. Udělám z toho lízátko. Japonci na tohle ještě nepřišli. Zdá se, že jsme se v tomto kole trefili. Kámoši zažívají maximální potěšení. O, Emo, ty jsi úplná čokoládová kočka. Musím lízat rychleji. Ne, a prohrávám. Ach jo. No, a zase jsem poslední. A konečně finální kolo. Co čeká naše kamarády? Na dezert. Marmeláda? Želé? A pizza? Je vidět, že tohle kolo je stejně tak dobré, jako to předchozí. Akorát Andymu se nelíbí forma jeho nadílky. No, začneme. Divné, a žele se vůbec kouše. Je to dobré. Zase, proč mám takové štěstí na ostré? Zase ta chili paprička. Proč zase já? Rychleji, ještě rychleji. Koušem, koušem, koušem. V tomto kole určitě vyhraju. Chtělo by to let. Lily, Emmy, můžete nespěchat. Jak to? Proč? Jak to jen dělá? No, a snažila jsem se zbytečně. Ovace opravdovému šampionu. Děkuji, děkuji, všem děkuji. Voní to jako čokoláda. Musíme se ujistit. Yes! Tady je všechno i tak jasné. Máme velký štěstí. Wow, další mňamky. Awesome! To jsou tak krásné koblihy. Ten gumový médě vypadá taky skvěle. Cool! Sýr mám ráda. Okay. Ale nejsem si jistá, jestli se bude hodit k té čokoládě. Co se děje? Moje fontána se stala sírovou. How sweet! Juchu, teď se mi to opravdu líbí. Myslím, že jsem udělala ukvapené závěry. Méďo, nedívej se na to. Let's go. Já vím, komu se to bude líbit. Myši, bojím se jich. Nevšímejte se toho, moji maličcí, dejte si. My jsme všechno snědli. Konečně to skončilo. Teď můj tak. Donaty s čokoládou jsou tu nejlepší kombinací všech dob. Ta fontána zrůžovila. To je taková hodná poleva. Namočím je všechny najednou. Báječný. Nemůžu se nebažit. Bylo to super.
OK. Zůstal jsem jen já. Začněme, Méďo. Wow! Páni, fontana zmodrala. Wow! To je zázrak. To je skvělé doplnění k marmeládovému Méďovi. Awesome! To se mi líbí. Pokračujme. To je štěstí. Andy, co je to s tebou? Proměnil se mimozemštěna. Nechal, proč tak jíčíte? Co to je? Můj prst? Jak to dělá? Mazec. Teď mám super schopnosti. Kdo je to tu? Je mi špatně. I mě. Jsou tak citlivé. Čeká nás něco kouzelného. Okay. Musíme rychle zjistit, co to bude. Okay, here we go. Wow, burgery. Awesome. Vypadají prostě nádherně. Cool. Wow. Bingo. I love you. Yeah. Já jsem se zamilovala. What? Je tu ale jedno ale. Ty burgery se k té sladké polevě vůbec nehodí. Let's go. Budeme se v tom muset ujistit. Kate, tvůj burger se proměnil. Yahoo! Fantastic! Great! Jo, teď je sladký. How sweet! Teď je z toho burgerový dortík. Jaká lahodná jahůdka. Taky bych ji neodmítnul. Okay. Dobrá, dobrá, nebudu riskovat. Tohle všechno je moje. To je tak sladoučké. How sweet. Nemám slov od radosti. Oh my god! Wow! To byl ten nejlepší burger, jaký jsem kdy měla. Doufám, že i já budu mít úžasnou proměnu. Něco se pokazilo. Teď je z toho kus ledu. What? A co s tím mám dělat? Nemůžu to ukousnout. It's my turn. Kdybych měla štěstí. Wow. Yahoo. Hey, you. Ew. Jaký odporný zápach. Uh-oh. No, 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 please. Jen tohle ne. Plesnivý sýr. Okay. Chutná to ještě hůř, než vypadá. Teď budu zvracet. To je tak nechutné. Nemůžu se na to dívat. Je mi mnohem líp. I když tu knížku budu muset vyhodit. Fontána stále vypadá velmi chutně. To je jisté. Ne, jedné citrony. Nesnáším kyselé. A já mám zase něco marmeládového. Bez urážky, ale to zmrzlina vypadá nejlépe. Může sladká poleva zlepšit tu kyselinu citronovou? Co to je? Vyzkouším to. Vypadá to jako velký bombónek. Měla jsi na mysli kyselý bonbon? Jsem si jistý, že gumové oči budou sladké. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Ale kam se poděli? Tady jsou. Kuku. Oh my god! Ty oči nás sledují.
To se vám jen zdálo. Vypadají skvěle. Nemyslím si. Wow! Hey! OK. A moje zmrzlina, to je něco jiného. Honem jí polevu polevou. Oh. OK, co to tam je? Where? Hledám sem. Where? I don't know. Oko, bojím se. No, teď vypadám jako jednorožec. To je vynikající. O tom nepochybuju. I'm waiting. Já jsem ready. Oh my God! To je obrovský meloun. What? No, to je lepší než sedové ryby. Oh no! Páně, já mám zase štěstí. To je lahodný krém. Hey! Kde mám začít? Zkusím použít karate. Ten meloun je žlutý. Neobvyklý. OK. No, ochutnám ho. Chutná mi to. Budu pokračovat. Sním ještě lžičku. To je pecek. Musím se jich zbavit. Co jsi vymyslela, Emo? Nic zvláštního. Jen na chvíli budeš mým terčem. Perfektní zásah. Bylo by lepší, kdyby se radši poletovali. Tuhle smradlou rybu musím sníst. Ne, neudělám to. Co je to? Dobrá, OK, budiš. Zkusím to. Fu, to je humus. Nechutný. No. Končím. A já s radostí sním celý svůj dort. Začnu krémem. A teď zkusím všechno dohromady. Kate, když se ti tak líbí, tak si to vykoupí hlavičku. Naštval si mě. Byl ten vtip. Moc vtipný. What?